lidi, já vás vítám toto video a tohle video je moje první video na kanále LPS Ani. Možná se tam jmenuje jinak, nevím. No a teda já vás vítám toto video a doufám, že se vám to bude líbit. A chtěla bych vám v tomto videu ukázat všechny moje pečupáky. No, nemám jich moc, mám jich jen 6. Já jsem jich mít 10, jenomže jsem je nedostala a dostanu je až příští neděli. Já se vám vážně omlouvám, jo? Takže jsem to já, nové edice a jmenuje se Alice. Potom tady máme malé štěně a to je Mike, je to opravdu LPS. Tady ta kočička má taky LPS, jste si mohli všimnout. No a počkejte mi tyč. Potom tady mám Jacka, Golie, Erika, Lucku, Štístka. A to je všechno, snad vidíte, že jich je 6. No a teď vám řeknu, jaké jsou moje oblíbení, takže nová edice. Jack, Golie, Erik, to ne. A tady ten pracek, takže vlastně 4. No a já doufám, že se vám tohle video líbilo a já se s vámi loučím. Ahoj!